České ženy by mohly mít levnější menstruační vložky, tampony a intimky. Ministerstvo financí chce totiž na přání premiéra Andreje Babiše snížit u tohoto zboží daňovou sazbu o 11%. Kritici vládě vyčítají, že si tímto krokem jen kupuje voliče. Ministerstvo financí v čele s Alenou Schillerovou přichází s další daňovou novinkou, zacílenou na jednu skupinu obyvatel. Jednoduše tvrdí toto. Rozhodli jsme se, že navrhneme sníženou sazbu DPH na dámské hygienické potřeby. Dneska je 21%, navrhneme na 10%. Doteď to bylo tak, že si to každý kupoval a nikdo s tím podle mě problém asi jako neměl. Asi to někomu pomůže. Je tady spousta, kdyby řeknu, jako sociálních dávek, různé pomoci, tak jestli to není spíš populistické směrem k ženám. Běžná žena za tyto potřeby utratí měsíčně zhruba 230 korun. Ročně tak 2670. Daňová úleva z ministerstva financí by tak ročně ušetřila zhruba 300 korun. Stát naopak 300 milionů prodělá. Snížený daně navíc neznamená automatický pokles ceny. Záleží na prodejcích, jestli při nižší sazbě skutečně zlevní. Protože tam tak velká konkurence v těchto výrobcích, že by se měli prostě o to, co získají, minimálně podělit, ne-li to promítnout celkově do cen. Vláda se evidentně inspirovala ve Skotsku, kde jsou nově inkriminované dámské potřeby zcela zdarma. Vložky, intimky a tampony ale nově zlevnily i v Německu a v Anglii. Česko tak se svou 21% daní v současné době v Evropě dost vyčnívá. Menstruační pomůcky, jako jsou tampony a vložky, jsou ve stejné kategorii jako luxusní šperky, tabák a alkohol, což je prostě absurdní vzhledem k tomu, že to je základní hygienická potřeba. Přesto všechno existují pochyby, proč vlastně novinka vznikla. A zda nejde o jakousi úlitbu voličům. Tak je evidentní, že vláda to dělá jenom proto, že si myslí, že je to populární krok. Podobné věci jsme zažili teď, jestli se nepletu, na jaře nebo loni na podzim z DPH na pivo. Snížení daně na hygienické potřeby navíc vláda před rokem odmítla. Proč tedy teď snížení prosazuje? Kolegové mi analyzovali, že v tolika zemích Evropy je nižší sazba, tak proto k tomu chceme přistoupit. Jinak řečeno, když to funguje jinde, proč ne u nás? Josef Kolina, CNN, Prima News.